online. A je tady konečně sníh. Tak a my se ukážeme, co se jednou přidali. Třeba takovýhle sněhový koule. No jo, nás tady nevím trefit. Koulovačka. Se nevím trefit, no. Tak, to se děláme ještě potom. Přidali nový masky. Takhle. Jedno. No, když se nemůžu ukázat, tak já vám ukážu tady. Nové masky. No, to už bylo přidané dávno, no. Tady. Stameček. Pak tady perníček. Tučňák. Sob. Santa Claus. A to je všechno. Tak, i nový čepice. No, parohy. Čepička. Druhá, třetí. Tady. Takhle. Čepičky. Tak, ještě dál. Tady, moje nejoblíbenější tady zelený. Tak, a to je asi všechno. Tak, a byly přidány i nový auto. A ho ukážu. Je zase v Benio garáži. Jako není nový. No, přidal jsem ještě do ty dvě auta, to jsem vám ještě neukazoval. Milion za 40 tisíc, to jako Bugatti Veyron. Pak tady, to už tady dávno je, akorát je do tuningu novýho, já ho bohužel nemám. Tak. A měla by být i nový oblečení. To vám taky ukážu, je tady kousek ode mě. A je i nová zbraň. A tu uvidíte ve speciálu. Silvestrovským. Hop. Jen se nechce překvapit. Uvnitř. Tak. A outfity jsou ještě lepší. Než asi všechno dohromady. Že mě si líbí nejvíc, já mám sám tady ten, tak já parkujem to jako rebel. Tak. Tak, teď ho najdeme ještě. Tady festival. Tady tenhle ten tam mám já, elfa. A tady jaký puding. Klaus, Pajamas, no. A jo, tady Santovský. A já mám jenom jeden. A asi už nic jiného. Není, kromě té zbraně. A já tady ještě, na plátku ještě tady užijeme ten sníh. Já, můžeme tady se takhle snížek. Wow, krásně se v něm driftí. Jdeme vyprovokovat někoho na chodníku. Jdeme do centra a tam někoho vyprovokujeme to s nějakýma kulema. Tak. A ještě jsou tu nový klaxony. Si vám můžu rovnou koupit. A jsou tu i nový oblek, který bohužel tady teď není, to si musíte asi glitchnout, já nevím, já ho nemám. Je v novém DLCčku. A ukazoval jsem ho, ukazuju ho v jednom videu, ukázka té minihry, která vyjde až 25. Tak, tady. Ale to slyšíte? Já asi na co?
Je to ten? Tak. Tak. Ale tady mám jiný. Ne, taky ne, tak není. Já se zase zpátky stiším. Tak. A... No a už si tu to asi všechno. Ještě ten sníh jsem chtěl, jo. Takhle nabírá se to úplně ještě na levou šipkou. Takhle. Ne, já si nechám nemám trefit. Ach jo. Prvou kam nikomu v tom. No, Hollywoodu. To bylo lepší. A je to fakt libovka tohoto. Jste v tom advisory modu novým, tam si jestli nich není. Ale tak aspoň tady je. Konečně jsme se dočkali, měl být přidělený včera, 22. A hledme se. Máme tady... Kdy ty kole máme? Blbou dívku. Hebni! Kdo se další? Hej, ta bym koule má. Funguje to jen auta. Koukejte. A může to rozbít i sklo. No tak ne. Ha, to někdo jde. Uděláme blink. Je kámo, bo, ženská. Mám kluza. No, tak já bych se s vámi pro to video rozloučil. Zatím čus.